Zdravím všechny, tady opět Jarda a dneska, i přesto, že jsem chtěl dělat reakci na to, jak Ondra Vlček našel divokého tygra, nebo co, že to našel za hajzlu v tom lese, tak jsem se rozhodl, že udělám vyjádření, nebo no, vyjádření ne, ale spíš reakci na to, jak se Fizi vyjádřil. Pozor na to, poprvé za dobu, co se Fizi řeší na YouTube, se k něčemu vyjádřil. Já to nechápu. A normálně poprvý nedělám mrtvýho brouka, ty vole. Já nevím, co se děje ve světě, ale je to asi něco velkýho. Protože koukněte se na to. Normálně Víťa a Domča mají vlastní vůli. Už to nejsou jenom takový roboti, už normálně, že mají vlastní myšlení. A ještě k tomu, kámo, se Fizi vyjádřil. No já to nechápu. Pokud jste tu nový, dejte odběr. Pokud jste aktivní a stálí a pokud chcete víc podobných informací, hned moň dát like. Když už budete u toho odběru, vlastně dejte zvoneček, aby vám přišlo vždycky hned všechno do upozornění. Já nebudu zdržovat a my se rovnou jdeme kouknout na první storíčko. Čau lidi, zdravím vás tady u sebe na Instagramu. Chtěl bych se vyjádřit k jedné věci, kterou jste nejspíš zahlídli. Jedná se o mý dva kamarády Domču a Bíťu, kteří před nedávnou dobou nahráli Instagram storíčko, který bylo dost proti mně. No. Dost proti tobě, hele, já nevím. Já nevím, jenom vlastně řekli, že je tvoje holka slepice, kámo. To moc proti tobě nebylo, jenom řekli, že končí, že je tvoje holka slepice a že nejseš normální kluk, to je vlastně v pohodě, ok? Kdyby o mě lidi říkali jenom takové věci, tak se ještě zpívám. O mě se říkají vše možné věci, ale jen ne to dobrý. Takže, hele, v pohodě, jo, tady to je ještě celkem ok. A proto bych si ho chtěl maličko rozebrat. Lidi, já si ještě před týdnem vozil Domču a Víťu, kam potřebovali, nechal jsem je dokonce spát u sebe doma. Kamo, proč mě tady to přijde jako takovej ten Tary style, ty vole? Že on vlastně teďka se snaží hrát na city a myslí si, že mu všichni odpustí, ty vole, to je... Já v tom úplně cítím toho Taryho, ty vole, jak udělal Já jsem Tary. Nebo cože to bylo za dokument, tak ty vole, úplně mě to připomíná tohleto, já nevím proč, možná jsem divnej, ale jdeme dál. A nemyslím si, že bych se k ním choval nějak jinak než předtím. Každopádně, moc videí nevycházelo a přišlo mi, že už nemají moc zájem o to natáčet, že jim jde spíš o něco jiného. Tak jsem si říkal, že to uděláme tak, že budeme natáčet prostě sami, budeme chodit jenom všichni, co natáčíme, protože oni tam občas zvali jiný lidi, který zrovna netočili. Zvali tam i jiný lidi, kteří netočili. No, jakože, když to byli kamarádi, tak proč ne? Tady je opět vidět, že Fizi to má fakt jako biznis. On ještě i říkal vyloženě, že se teda dohodli, že budou chodit jenom ty čtyři, co točí. A jako by, aby se jim do toho nikdo neplet, víš co, aby měli víc času na tu práci. To je fakt vidět, že Fizi to bere jenom jako biznis, se mně zdá. Takže... Tady se ještě naopak víc prokec, je to tam celkem znát, no, jdeme dál. Takže jsem chtěl, aby jsme točili já, Kája, Domča a Víťa. Tohle z toho si myslím, že se klukům vůbec nelíbilo, ale nevím proč, protože pokud by jim šlo opravdu jenom o videa. Šlo opravdu jenom o videa? Zajímavý, že to kluci brali jako kamarádství, no. A ne jako tvorbu videí. Zajímavý. Zatím je to hodně zajímavý. Já nebudu zdržovat, jdeme dál. A o to, bavit prostě lidi, tak to pochopí. Jenže kluci tohle to vůbec nepochopili a místo toho, aby opravdu začali normálně natáčet se mnou, tak se naštvali, odešli, řekli, že končí, takže já jsem proti tomu problém neměl. Tak nevím, co potom znamenalo to jejich storíčko, kdy vlastně nahráli, že já jsem je chtěl cec. Aha, takže to bylo nahraný. No, hele, jako, buďme kompletně upřímní. Mně to jejich storíčko o tom, jak je údajně chtěl přes, taky přišlo celkem přitažený za vlasy, takže tady v tom výjimečně, hele, věřím Fizimu, souhlasím s ním, OK. Jakože to, že mu stali před dodávkou a on na ně troubil, to ještě neznamená, že je chtěl přec. To naopak znamená, že chtěl, aby utekli nebo šli na stranu, když na ně troubil. Bylo to úplně poslední den, kdy jsme si měli říct, že končíme. Já jsem si myslel, že si normálně promluvíme jako normální lidi, jenže kluci mi stoupli před auto. A udělali z toho na Instagramu, jakože já jsem je chtěl cest, což už samo o sobě mi přijde totálně ubohý. Jakože si to nafejkovali, tak to souhlasím, no, je to ubohý, ale
Tady je fakt takový blbý, že teď jak to udělali obě dvě strany, tak je to opět tvrzení proti tvrzení a my neznáme tu pravdu. On tam nebyl žádný nějaký jiný svědek, který by se k tomu vyjádřil na Instagramu, aby fakt potvrdil, jak to bylo nebo nebylo. Takže tady tajně, tady podle něčeho soudit, to je docela na nic. Jo, na to, že se mi vozil prostě tím autem ještě před týdnem. Bohužel, stalo se to tak, takže kluci už skončili, já proti tomu nic nemám, já si najdu jiný lidi, kteří budou chtít natáčet na rozdíl od nich. Najde si jiný boty, kámo. Najde si jiný otroky, který to budou dělat a nebudou tam chtít bejt. Protože mně se zdálo, že Domča a Vítě tam opravdu nechtěli bejt. Ale hej, byl to můj pocit. Třeba si to užívali do té doby, dokud nezjistili, že to Fizi dělá pro peníze už 2 roky. Ty vole! No tak, proč mi tohle všichni děláte? A rozhodně i oni, pokud chtějí točit nějaký vlastní videa, tak jim přeju hodně štěstí, ať to zkusí. Domča si založil teďkon kanál. Ano, a já nebudu takový jako Fizi, že neřeknu název toho kanálu, já ho řeknu. Je to kanál Gregy, pokud se nemýlim. Můžete tam dát odběr, pokud vás zajímají ty dva týpci. Já osobně jim odběr dal, protože popravdě já jsem se na Fiziho občas kouknul jenom kvůli tomu, že tam byly ty dva, protože z nich vždycky vypadly takový hovadiny, že to prostě stálo za to, OK? Takže u mě už tam odběr mají. Přeju hodně štěstí. Každopádně lidi, nemusíte se vůbec bát, že by na mém kanále nevycházely nový videa. Ajajaj. A my jsme si všichni říkali, že Ježiši Kriste, konečně! A ono ne. Ono to bude pokračovat. No, i když mě to vlastně nevadí, já můžu udělat tím pádem top 5 fyziovidí, které jsou fake 4, 5 a 6. Možná uděláme další trilogii kvůli novému týmu, uvidíme. Uvidíme, jak se tohle to vyvine, anebo třeba začnu natáčet normální videa. Hej, tak to bych se hodně divil, ale uvidíme. Já rozhodně budu točit dál. Snažím se teď do toho dávat ještě větší maximum. Bude na to dokonce i větší rozpočet, takže rozhodně čekejte. A už brzy představím svůj nový tým, který bude plný energie a rozhodně natočíme plno videí. Tak jo, já si myslím, že tohle je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct. Já z toho rozhodně nedělám žádný velký halo, prostě kluci skončili, nedá se nic dělat, ale rozhodně já nekončím. Tak jo, mějte se hezky a čau. Ach jo. A my všichni jenom, jo, konečně od něj odešli ty lidi, konečně končí. A Fizi, najdu si jiný lidi. No, tak se zdá, že zase nic, ale. Ale jak říkám, aspoň budu mít content. Každopádně, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Udějte si každý opět vlastní názor, nebudu vám žádnej nutit. Já vám jenom říkám, že Fizi podle mě tam mluvil nějaký blbosti, až na to s tím autem tomu fakt věřím, protože ono na těch storíčkách od Domče a Vítěz to fakt zdálo takový divný, takže já věřím tomu, že Fizi je nechtěl přejet, OK? Asi takhle bych to shrnul. Loučím se s vámi, dejte odběr, dejte like, klikněte na zvoneček, pokud chcete pohotový info, co nejdřív od vydání toho, nebo co nejdřív od té doby, co se to stalo. Díky za zhlédnutí a zatím, čus.